Ahojky krásky, vítám vás u dnešního videa a dnešní video bude zase líčení a tentokrát teda jsem to sladila všechno do fialova. Nečekaně i s tričkem, to jsem ho neplánovala, to jsem zrovna měla na sobě a měla jsem právě chuť udělat nějaký fialkový líčení, takže jsem použila nějaký tady fialkový stíny a je tady nějaký od E-Style, taky od E-Style. Ty jsou úplně bezvadný, ty já strašně ráda používám. Hlavně teda tyhle dva používám při každém líčení, jsou úplně bezvadný. Protože se prostě hodí, jsou přirozený a bezvadný, no. A krásně pigmentovaný. A tenhle jsem právě vyzkoušela poprvé v líčení. Já jsem ho snad asi ani nikdy nepoužila, tenhle ten fialový Amazing Violet. A je teda moc krásný. Tak. No a teda pokud teda chcete vidět tohoto líčení, tak můžete koukat dál. Místo báze potoční stíny použiju tady tenhle ten kamufláž korektor od Catrice. Zaprčuju houbičkou. A nakonec zapudruju. Jako přechodovou barvu si vezmu tenhle ten krásný hnědavý stín od E-Style v odstínu Bambu. Jako hlavní použiju dneska tenhle ten krásný pigment od Zoevy v odstínu Wisteria, který jsem ještě neměla možnost vyzkoušet, přitom už ho mám ve svým sbírce asi 2 roky. No, skoro už 3, ale je nádherný a asi ho budu používat častěji, protože je taky fakt úžasný. A aby byl ještě pigmentovanější, tak jsem ještě teček přestříkala fixačním sprejem od Avonu. Do vnějšího koutku použiju tenhle ten mauve stín od Essence, teda vůbec netuším, co to je za odstín a ani nevím, jestli se ještě prodává, ale mám ho prostě ve své sbírce a chtěla jsem ho k tomuhle looku použít. Na stejné místo použiju tenhle ten krásný tmavý fialový stín od E-Style v odstínu Amazing Violet, který je takový hodně tmavý a hází takový fialový odlesky, takže perfektní k tomuhle líčení. Nakonec ještě s výrazným intenzitou fialového pigmentu. Tak ty linky od Catrice, které jsou úplně skvělý a krásně se s nimi kreslí, jsou nádherně černý a vydrží celý den. Dneska použiju i řasy a použiju tyhle ty demy od Ardell, které jsou úplně nádherný. Teď tedy jdeme na make-up a použiju tenhle ten Affiniton, který krásně sjednotí pleť a vážně úžasně kryje. Opět si vezmu kamufláž korektor od Catrice, je krásný světlonkej a ten teda nanesu pod oči, na bradu, na nos a na čelo. Zase zapracuju houbičkou. A zafixuju pudrem Affini Matte od Maybelline. Vykonturuju štětcem od Makeup Revolution a tímhletím duem od Elfu. Tvářenku použiju tuhle krásnou broskvovou od Maybelline kolorami. A
a nanesu svoji lásku od Make Up Revolution, tohle ten nádherný rozjasňovač, který je naprosto boží a plně jsem mu teďka propadla. Použiju tuhle barvu na obočí od Make Up Revolution, kterou nanesu teda štětečkem, ale barva mi úplně nesedí. A barvu právě sjednotím tímhletím gelem barevným od Essence. Teď řasenkou spojím svoje řasy s těma nalepenýma, aby nám to hezky ladilo a nikdy nevykukovalo něco nepěknýho. Na Waterlines vezmu tuhle tušku od Alverde, aby jsme projasnili a víc otevřeli oko. Na spodní víčko si vezmu tuhle krásnou tušku od Astoru, která je taková krásná fialkovou modrá a skvěle nám bude ladit svíčení. A zase na spodní víčku použiju ten fialový stín, co jsme používali nakonec. Rozjasním tímhletím krásným třpitým bílým stínem od E-Style v odstínu Moonlight a dám ho do vnitřního koutku a pod obočí. A nakonec oči teda dokončím řasenkou opět od Maybelline a na spodní řasy bezbarvná, protože je maličký kartáček. Na rty si vezmu tušku od Zoevy v tomhletom krásným přirozeným nude odstínu. A přesto použiju jenom tady ten průhledný lesk od Klairs. No a máme hotovo. Doufám, že se vám video líbilo a já se s vámi budu zase těšit u dalšího, třeba zase líčení. Mějte se krásně a do příště. Ahoj!